Ahoj, opět se hlásí doktor Z s novým videem a s novou hrou, která se jmenuje Going Medieval. Půjdeme do středověku. Půjdeme do středověku s hrou, která se velmi, velmi inspiruje v jedné nám dobře známé hře, kterou na streamech a na videích dost hrají, a to je RimWorld. Ano, je takový simulátor kolonie, simulátor osady, kde se staráte o své osadníky, kolonisty, kde jim plníte jejich přání, naplňujete potřeby, stavíte, budujete, válčíte, vyrábíte a tak dále, všechno možný děláte, a něco podobného se teďka snaží Going Medieval s tím, že budeme ve středověku. Nebude to takové to sci-fi nějaké zařazení, jako je v RimWorldu, ale bude to středověk, a zde si se svou bandou osadníků zaberete kus země a budete si stavit svoji osadu, budete jí bránit proti nájezdníkům a budete se snažit přežít, co to půjde. No, hra je zatím v předběžném přístupu, stojí nějakých, co já vím, 23 euro, něco takového, takže mrkněte na to. Není to vůbec špatný hra, jak říkám, se velmi těžce inspiruje v RimWorldu v některých prvcích až jako možná moc. Respektive uživatelský prostředí je částečně jako úplně stejný a v některých prvcích zase jiný, na to se podíváme a uvidíme, jestli to tak zůstane, nebo jestli třeba časem to změní tvůrci, protože je to předběžný přístup, tak něco může být v podstatě jako provizorní a něco se může zase do budoucna změnit. Hra tady má nějaký roadmap, takže vidíte, co chystají všechno možný. Na to se teďka koukat úplně nebudeme, ale chystají spoustu zajímavých funkcí a mechanik, které jsou třeba podobné jako karavany, ale třeba úplně nový jako systém vazalů. Takže uvidíme, kam se tahle hra posune. Aha, hořlavost. Hoření, oheň, tady není, super, paráda. No, vy si můžete vybrat novou hru, nová hra nabízí 3 herní režimy. Míru milovný, kdy na vás nikdo nebude útočit a budete si v klidu po klidu stavět, což je v podstatě v pohodě, protože si můžete vystavit krásný hrad, aniž by vám ho nikdo ničil, nebo jste se museli strachovat o něco, nebo byste museli dávat pozor na nějaký, nebo byste se museli připravovat na nějaký útoky, takže peaceful režim je super v tomhle ohledu. Standard nám nabízí samozřejmě standardní zkušenost jako běžnou pro asi normální hráče, a pak je tady survival pro hardcore tryhardy a youtubery a streamery, kteří chtějí bachrovat s tím, jak dlouho přežijí. No, my takový nejsme a dali jsme si standard. Já tady nebudu zakládat novou hru, protože my už máme jednu rozehranou na streamu. Ano, my jsme ve čtvrtek na streamu rozehráli novou hru. A já nebudu začínat od začátku, pač je to víceméně stejný jako RimWorld, a pokud jste neviděli RimWorld, tak proč jste neviděli RimWorld, protože ho točím už kolik let a máme na streamováno spoustu sérií, takže tak, a já stejně většinu věcí vysvětlím, ukážu a budeme stejně opakovat, takže to je v pohodě v tomhle ohledu, si myslím. Standard režim, když dáme, tak nám nabídne 2 scénáře, nebo podmínky začátku té hry, kdy si vyberete buď to New Life, nový život, nebo Vlka samotáře. Nový život znamená v podstatě skupina osadníků, 3 konkrétně, kteří si založí vlastní osadu a mají nějaký zásoby sebou, docela jako v pohodě bohatý, takže nějakou dobu přežijou, a je to takový ten klasický standardní start pro začátečníky a i pro, myslím, že běžné hráče. Pak je tady Lone Wolf, vlk samotář, který začíná s relativně málo surovinami a docela asi v obtížných podmínkách, hlavně začíná v zimě, tady začínáte na jaře, takže to je taky velký rozdíl, protože v zimě toho moc nevypěstujete, hlavně nikdy nic moc neroste, takže to je další věc. Tam nebo si můžete vytvořit vlastní scénář, což je naprosto super. Takže kdybychom si dali třeba tady New Life, pokračovali dál, tak vám to nabídne mapu, můžete si pojmenovat osadu, zvolit erb, zvolit typ mapy, zatím jich tady jako úplně tolik není, ale nebo ta typ mapy, to je přepínání jenom tady spawnu na té mapě, ale tady si můžete vybrat náhodný seed toho té mapy, takže pak můžete přepínat mezi jednotlivýma bodama, kde se spawnujete. No a když dáme dál, tak tady už si vybíráte svoje osadníky, kteří s váma budou, můžete si je pojmenovat, což je super. Tohle to funguje v podstatě jako RimWorld, máte nějaký skilly, máte vlastně nějaký
skilly, který vlastně využíváte při žití v té vaší osadě, takže tady máte zacházení nějaký se zvířaty nebo starání se o zvířata, botany, což jako farmaření, tesařství. Oni se snažili spoustu věcí přejmenovat trošku jinak, než je v Rimworldu, jo, a pak je v tom trošku jako takový jako lehce bordel, kdy se ty, co znají fakt jako Rimworld, tak přemýšlejí, jo, to je vlastně tohle z toho, to je tohle z toho, ale dobrý, v pohodě. Takže tady máte třeba šití, tady máte zase, tohle je jako socializace v podstatě, že jo, tohle je jako řemeslo, tohle je těžba, tohle je boj zblízka, boj na dálku. Už jo, máte vždycky napsáno, k čemu to jako je zhruba určený. Skill jsme tak nějak odhadli, že jde zhruba asi do 50. A s tím, že je super, jak je to barevně rozlišený, takže aspoň vidíte, jako, že když je to v zeleným, tak je to super, že jo. Ty hvězdičky znamenají, jaký proto mají zápal, to znamená, čím víc hvězdiček, jedna nebo dvě, tak tím rychleji se ten daný skill, když ho budou vykonávat, se budou učit. Takže to je taky potřeba brát v potaz. Tady máte skill toho jednotlivého osadníka a tady máte celkově skupinu. Takže vidíte jakoby dohromady ty skilly, který... Ona má sice tailoring 0, ale někdo v té skupině má tailoring na vyšší úrovni 19. Tady, takže tady vidíte vždycky ten nejvyšší skill té dané skupiny. Tak, vy si je můžete prohodit randomize, když dáme randomize, boom, hodí to někoho jiného. Co je důležité sledovat, je taky tyhle ty perky, to jsou takové jako speciální vlastnosti té dané postavy, opět stejně jako v Rimworldu, tak tam měli taky. Tenhle je třeba znetvořen nějak, disfigured, takže mu chybí něco po ohni. Je trošku znetvořený po ohni, asi spálený, trošku má popáleniny, zízvený, takže tohle z toho. Cold Harry, tohle to vypadá, že mu nevadí třeba zima, myslím, že, a tohle to je, že má vysoký intelekt a že je vzdělaný nebo že se rychle učí. A tady máte vždycky potom dole popsané ty věci, které mu to vlastně ve skutečnosti přidává, když nějaký jsou tady intellectual plus 5 a zisk XPček 15. No a pak dáte next a tady máte nějaké jakoby suma sumárum, co jste si všechno zvolili, což můžete ještě upravit, když dáte back a pak vyrazíte na cestu. No tak to je takový jako úvod, takhle to probíhá, ale my si tady načteme naší novou osadu, nebo novou starou osadu, kterou máme rozehranou ze streamu a se kterou budeme pokračovat i na streamu. Takže pokud vás hra bude zajímat, tak rozhodně neváhejte, mrkněte na stream na Twitchi. Je tam záznam. Záznam je zatím na Twitchi, ale časem se dostane určitě i na ten druhý kanál, co mám na YouTube se záznamama streamu, ale zatím to bude, tam mám velký zpoždění, no, tam, co se dá dělat, ale ten YouTube kanál nikdy nebyl zamýšlený, jakože ty záznamy se tam objeví hnedka druhý den, ale prostě spíš jenom takový úložiště jako záznamů, jo, abych třeba, když si za půl roku, za rok vzpomenu, že jsem něco hrál, že občas si říkám, je, to je škoda, že nemám uložený, jak jsem hrál tohle z toho, no. Tak teďka to mám uložený na tom druhém YouTube kanále, takže když vám mrkněte a tam se postupně budou objevovat všechny záznamy. Zatím tam mám asi nějakých 3 týdny zpoždění, možná 2 týdny s ukládáním záznamu, ale na Twitchi vydrží dva měsíce, takže to se můžete mrknout na Twitchi. Co je super tady oproti třeba Rimworldu je, že tady tak ta částečně jako ta hra s váma roleplayuje, že vám tady dá nějaký příběh a že na jaře roku 1353 Uši, Misako, Infera, Husky, což jsou naši základní, ty původní kolonisté, vyrazili do divočiny a bla, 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 bla. A je to super, jako můžete si to přečíst, je to fajn. Tak tady naše osada a vidíte, je to 3D oproti Rimworldu, takže jako můžeme si to dát takhle asi jako Rimworld, ale tím bychom se připravili trošku hezký tady prostředí, můžeme se hodně kochat. Tady máme naše kolonisty, Infera, Smitola, ten je novej, ten se k nám přidal. Tady už my se jako farmaři, máme tady políčka. Políčka můžeme tady založit normálně, tady máme pole, tady si vybereme, jaký políčko, jakou surovinu tam chceme, zelí, nebo len, nebo mrkev, řepu a tak dále. A můžeme tady normálně takhle jako přetáhnout a vytvořit si políčko. Vy začínáte v podstatě, my jsme začali tady někde, tady jsme měli haldu věcí, takovouhle nějakou podobnou haldu věcí, se kterou jsme začali a hold je potřeba udělat nějaký sklad, že jo, ty věci, když jsou normálně venku, tak se vám kazej, ta kvalita, tady ty hitpointy jdou dolů, rozkládá se to trochu, že jo, když je to venku na vzduchu a tak dále, takže je potřeba to za A uklidit pod střechu
aby se vám to prostě nezničilo, neskazilo. Tady stavíme nový pokoj. Oni ještě nejsou úplně dokončený v zvuky všeho. No. Tady Infer staví nový pokoj, protože máme 4 kolonisty a mám tady 3 pokoje. Co je tady oproti vlastně Rimworldu trošku jiný, je, že ta hra, jsem si tak uvědomil, se Krapánek kombinuje s Prison Architect, což je další podobná hra. Že jo? Vy tady máte typy místností. V Rimworldu teda jako je to částečně taky, když si kliknete třeba na nějaký předmět, tak tady vám vyjede takový okýnko, vám vyjede tady a tam je napsáno, jako, že to je společenská místnost nebo ložnice nebo prostě něco a tak dále. Ale moc se na to nehraje. Když to v Prison Architectu vyloženě máte jako vyloženě přiřadíte tomu danému objektu nějakou jako místnost, nějakou jako vlastnost v podstatě, že tohle bude jídelna, tohle bude tělocvičná a tak dále. Tady je to taky. Tady se to ovšem tak nějak děje samo na základě toho, co tam dáte. Což je vlastně úplně stejný, asi bych to tak řekl. Jo, je to tak stejný. Ale vlastně v tom, no. V Prison Architectu je to tak, že vyberete, že si tady kliknete místnost, boom, místnost, přetáhnete a teď se kouknete. Aby se z tohohle stala ta místnost, kterou jsem tam nastavil, tak potřebuji dát tohle. Tady vlastně ze všeho, co má 4 stěny, nebo 5 stěn v podstatě, tak se stane nějaká místnost. A to, jaká se z toho stane místnost, to už záleží na tom, co tam dáte do toho. Tady máte, když si klikneme buď to tady na tohle, což nám ukáže, že je overlay, anebo Včkem, tak nám to ukáže legendy tady barevně a když si najdeme myší na to, tak každá vlastně ta barva nám říká, je jiná místnost, jiný typ místnosti a říká nám, co všechno potřebujeme dát do té místnosti, aby se z toho stal ten typ. Třeba kuchyň. Já mám kuchyni tady, jo. Já tady mám tenhle ten řeznický stůl, mám tady i ohniště, aby tady mohli tady zpracovávají zvířata, tady vařej. No a aby se z toho stala kuchyně, protože to není kuchyně, že jo. Aby se z toho ale ta kuchyně stala, potřebuju jeden sporák v podstatě, dvě nějaký poličky a jeden řeznický stůl. No řeznický stůl tam mám, tohle to je campfire, což není stove, a dvě poličky tam taky nemám, to musím vyzkoumat, no. Takže to je další věc. Nevím úplně, co se stane, až mi z toho bude jako místnost. Stoves and butchering table boost production speed. OK. Ha. Dobrá, takže jo, tady jsme, sbíráme, je to jednoduchý, pokud jste hráli Rimworld, pokud jste Rimworld nehráli, tak je to velmi složitý asi pro vás. Vy máte nějaký kolonisti, kde bude nejlepší přelet se s kolonistama. Tady asi vlevo tohle. Máme třeba Ushimisako, když si tady odklikneme, tak má nějaký potřeby. Kde to máme tady? Tady má nějaké potřeby, potřebuje jíst, potřebuje spát, má nějaké náboženské aktivity, požadavky alkoholu a zábavy. Tak jídlo se tak nějak doplňuje sám podle potřeby, jo? Tady třeba zrovna papaj. Tady zrovna jedí, tady máme stůl, máme stoličky, takže oni si tady vezmou jídlo. Jídlo si vezmou tady v kuchyni dole, mimochodem dají si tady dělat sklepy, dá se kopat do podzemí, což je úplně boží, dají si dělat i patra, to je paráda. No a oni se nají, tady, hele, uši mi se jako dají jíst, boom, sedne si, jí, tady se mu to doplní. A pak má nějaký další potřeby, který vy můžete ovládat jako víceméně nějakým způsobem, řekněme, manuálně, ale v podstatě třeba jídlo ovládá automaticky. Vy můžete nastavit nějaký režim, rozvrh. Jo? A v rozvrhu můžete nastavit, kdy pracují, kdy spějí, kdy můžou dělat cokoliv se jim zrovna zlíbí. To znamená, můžete mít celý takhle den šedej a oni budou dělat na základě svého tak nějakých svých potřeb. To znamená, občas ty lidi jsou jako strašně unavený, ale vzhledem k tomu, že mají dělat práci, tak pracují a budou pracovat až do padnutí. Takže je lepší jim dát a dělat cokoliv a oni si budou třeba odpočinout na chvilku a pak budou zase makat. To tady je třeba odpočinek, tak tady máme v poledne odpočinek daný, takže to si můžete tak nějak nastavit, jak chcete víceméně. No a pak je tady tohle z toho, což je asi do začátku pro všechny, kteří to nehráli, trošku jako složitá tabulka. Je to tabulka, která zobrazuje vlastně jednak kolonisty tady a jednak všechny věci, co se v té hře dají dělat. Takže můžou se o někoho starat, můžou odpočívat, uzdravovat se vlastně, můžou lovit, můžou stavět, pěstovat a tak dále, sklízet. Každá tahle činnost, ke každé téhle činnosti může být přiřazena priorita od 1 až do 5, s tím, že 1 je největší priorita a 5 je úplně jakoby, hele, jestli náhodou někdy v životě budeš mít čas, tak to můžeš udělat, ale nemusíš. 5, já většinou přiřazuju prioritu od nic až po 3.
Jo, víc asi já nevím, možná nemá smysl. Tady zatím nemám úplně všechno rozřazený, protože já to většinou dělám podle toho, jak ta hra pokračuje a jak probíhá a jak zjišťuju, co potřebuju dělat, kdo co dělá, jo, a tak dále. Takže už tady nějaké věci mám, třeba u Huskyho jsme zjistili, že, nebo víme, že doktor má medicínu na 14, kdežto třeba tady Infer na 5, takže 14 větší skill v léčitelství nebo jako lékař, takže bude léčit, takže má prioritu, to znamená, a ta priorita jde navíc ještě zleva doprava, to znamená, tahle věc je, má největší prioritu, má mnohem větší prioritu než tohle, takže pokud bych měl jedničky jak vlevo, tak úplně tady vpravo, tak dřív než něco odnese, protože tohle je jako přenášení, dřív než něco by přenesl nějaký klacek ze skladu do skladu, tak radši někoho ošetří, jo? Takže to je taky potřeba brát v potaz a všechny tyhle priority pak postupně nastavit. To tak nějak vyzjistíte během hraní. No. Vpravo nahoře máme den, máme roční období, který se střídají, máme hodinu, máme teplotu, teplota je důležitá, teplota ovlivňuje. Jednak stav vašich osadníků, to znamená, když jim je vedro, tak to je nepříjemný, když jim je zima, tak je to nepříjemný a taky to především ale ovlivňuje stav jídla. Když se tady zkusíme takhle prokopat do našeho sklepa, což je tohle, tak tady máme zásoby jídla. Proč ve sklepe? No samozřejmě ve sklepe je větší zima, že jo? Když se koukneme tady, tak je tady 9,5 stupně. Což jako není zas takový rozdíl, ale nahoře je nějakých 18 stupňů. Jo, nahoře nějakých, když jsme se byli podívat úplně tady, tak je tady 16 stupňů. Myslím, že na sluníčko bylo víc někde, ne? Ne, 16 stupňů tady je. V místnostech je 18, tam jsou ty louče, tam to hřeje trochu. No, takže to je potřeba brát v potaz a relativně rychle, no rychle, do několika dnů je potřeba si udělat takovýhle sklep nějaký, kam hodíte svý potraviny, aby se nekazily, protože když budou schovaný takhle někde, kde bude větší zima, tak se nebudou tak rychle kazit. I když oni se budou kazit tak jako tak, no, takže musíte tak nějak řekněme, dobře vyvažovat to množství potravin, který máte, abyste zbytečně neměli moc. Tady máme teda tady máme třeba takový základní, řekněme, můžete spauzovat, můžete zrychlovat, jo, můžeme 1, 2, 3 zrychlovat čas tady nahoře, můžeme si zapauzovat. Řeznický stůl, takový ten základní produkční stůl, který asi vyrobíte, nebo jeden z prvních, nebo možná úplně první. A vy si vyberete, co se tady má stát, tady si takhle zadáme vlastně činnost, která na tom stole bude probíhat. Takže to znamená zpracování syrového masa. Na zpracování syrového masa budou potřebovat jednu mrtvolu. Mrtvolu ulovíme, je tady divoká zvěř, tu pošleme lovce, aby lovil, to si ukážeme a on ji uloví, zpracuje ji na mrtvolu, nebo z toho bude mrtvola a mrtvolu přinese na řeznický stůl, kde kuchař z toho udělá syrový maso. A vy si tady chcete nastavit tenhle postup, jinak to nikdo dělat nebude, vy si musíte nastavit tuhle činnost tady. Tak činnost, tady edit, jo, tady si můžete dokonce vybrat ještě pak specifikovat, který vlastně všechno, vše, jo, můžete být kanibalové, můžete zpracovávat lidský mrtvoly nepřátel, tak dále. To je ale už spíš jako detail, který vás do začátku úplně nezajímá. Co chcete je vybrat si tady tohle je vlastně, jak to budou dělat. To znamená, buď to jim zadáte množství. Takže řekněme, že chceme, aby si zpracoval 5 mrtvol. A jakmile zpracuje 5 mrtvol, přestane dělat. Okay? Můžete taky podržet CTRL, nebo můžete podržet SHIFT a dávat tam po 10 nebo po stovkách. Že jo? To už je na vás. Můžete taky zadat, dokud nebudeš mít. Jo? Můžete zpracovávat syrový maso, dokud nebudu mít 101 masa. Mám 91. Až udělám 101, on přestane makat. Když mi to klesne na 100, zase jednou udělá a tak dále, jo? Chápeme. Když si dám forever, bude to dělat prostě furt, vždycky, jakmile bude mrtvola, jakmile bude co zpracovat, zpracuje to. To je pro mě nejideálnější asi nastavení, to mám tak vždycky. Tady je to trošku podobný, tohle je ohniště, tamto maso nebo další potraviny zpracováváte na pokrmy. Vy si tady můžete zase vybrat, jaký typy, do základu je to nejlepší to nechat jako tak, jak to je, jo, není, se tam, je to zůstává, jakoby, to zmizí, to zakliknutí, není potřeba si s tím hrát, to jsem chtěl říct, tak, tady naopak já nejradši asi
mám nastaveno, dokud nemáš, jo, nebo dokud mám. Takže až budu mít 6, on to přestane dělat. Až budu mít zase 5 ze 6 nebo 4 ze 6, on to zase začne vařit. Je zbytečný mít třeba 10, 20, nebo aby mi udělal 100 jídel. To je úplně zbytečný, mi to stejně nesnědí. Takže nestíhnou to sníst. Takže já většinou dělám tohle. Hlavně, když tam zadám třeba udělí mi 50 jídel, tak on tam toho kolonistu tam uzamknu a on bude furt vařit. On bude furt vařit na základě toho, jakou mu dáte prioritu, že jo, k tomu. Tady kuchař, bum, tady má 2 a 2. Takže bude třeba, já mám tady sklizeň, to znamená husky, když bude potřeba něco sklidit a bude potřeba něco vařit, tak on bude sklízet, nebo i pěstovat, jo, 2 a 2. To znamená, když bude potřeba něco pěstovat nebo vařit, tak on bude spíš pěstovat, než vařit. Takže tohle se je dobrý takhle tam nastavit. My tady zrovna pěstujeme něco, tady myslím, že pěstujeme z bylinky, z toho se dělají léčivý přípravky, tady máme zelí, tady máme, pokud jsem tu mrkev, ano. Tak blíží se, je 20. hodina, za pár hodin jdou spát, takže to je taky dobrý. Jsou tu takový, jako klasika, je tu železo, je tu, to je kámen asi tohle, to je vápenec, tady jsou nějaký mrtvoly, tady jsou houby, to se dá zesbírat, tady nějaká děura, tady jsou bobule, to můžeme sklidit třeba, jo, když budeme chtít, takže to není problém. Tady vlevo dole, tady vidíme, co tam je sůl. Tam je asi, to je sůl. Dobrá, že to můžeme taky vytěžit. Tady je dokonce jíl, takže jíl bude potřeba na nějaký hrnčířství a podobné věci určitě. Dobrá, tady máme víceméně už skoro hotovou místnost, takže já tady vezmu tohle a skopíruju postel. A tady mám ještě další nábytek, tady mám pochodeň a vy můžete mít klasickou takovouhle jako pochodeň, anebo na stěnou pochodeň, tady si vybereme takhle na stěnu pochodeň a F-kem si to otočím sem. Jaký je ještě velký zásadní rozdíl oproti Rewardu je, že tu stavíte střechy. V Rewardu je stavíte taky, ale tady stavíte manuálně. A my když si zobrazíme takhle C-čkem střechu, takhle si posuneme vrstvy, mimochodem zásadní informace, vlevo tady máte vrstvy, je tady 16 vrstev. Jo, teď jsme na vrstvě 16, 16 a když držím CTRL a kolečkem posouvám, tak se po půl vrstvách vlastně takhle pohybuju, až dojdu na tu základní víceméně, což je 6, a pak už začínám schovávat i moje tady patra a stavby a tak dále, takže 6 je takový základ. No, ale když si dám takhle střechu, tak vidíte, že tady je střecha a já můžu udělat, já tady asi udělám nevím, jestli tady budu dělat střechu. Asi jo, no musíme, no. Ale pak ji budu muset postavit znova. Protože já tady napojím další baráči. Tak tady bude takhle hotová střecha postavená. Další věc. Tady můžete stavit do patra. Máme schody, můžeme stavit do patra, jo. Já teďka pak zkusím tady vybourat tuhle střechu. Tady máte vpravo příkazy, tohle je deconstruct, takže my dáme takhle a já tam postavím, já bych to mohl táhnout, ale ono to nějak divně označí celou vrstvu, jo? Ono to neoznačí jenom tu horní vrstvu, tu střechu, ale označí to i ty stěny, takže to je taky ještě nevychytaný trochu. Je to předběžný přístup, ale už teď v tomhle předběžném přístupu je udělaných takových věcí, které třeba v Rimworldu přidávají módy. Zase naopak některé věci, ano, musíme být fair, některé věci chybějí, ano, to není jako, že by tahle hra byla zázračně 100x lepší než Rimworld. Rimworld je, já nevím, jedna z nejpropracovanějších, za mě je to jedna z nejpropracovanějších her, i když má svoje mouchy a většině na ní, řekněme, jako nadávám. Tady si uděláme takhle podlahu a tady uděláme takhle uděláme to. Tady můžeme udělat, mimochodem, takhle tohle z toho podpěru, což tady bude asi možná potřeba, uvidíme. Rimworld je za mě jedna z nejpropracovanějších her, která sice má svoje chyby, má svoje mouchy, ale díky, nejenom díky podpoře módů, ale to taky, těch módů je tam spousta, ale i díky vlastně samotnému tomu obsahu té základní hře, tak nabízí neskutečné možnosti, které můžete, co můžete dělat v té hře. Se právě vybili sluchátka.
A já nemám kabel od sluchátek, takže to bude zajímavý. No, stejně bude za chvilku asi končit video, tak to vydržím nějak, to pípání v uších. Snad mi vydrží sluchátka jako takový. Tady vidíte, že oni mi stavějí už schody, stavějí mi dokonce už i podlahu. Tak, no a já tady udělám tohle, že tady uděláme takhle podlahu. Tak, takhle. Vidíte, že ten prostředek oni neudělají, protože se tam nemají jak dostat. Možná ho ani neudělají, protože... Nevím, se mi vyply sluchátka. Ne, že se mi... A oni se mi vyply. Proč se mi vyply? Nejsou vybitý, ne? Jo, oni jsou vybitý. Ale oni nepípali. OK, tak ještě to asi dobrý. Taky trošku vyšťavíme. Tak, tady mi postaví hoši tu podlahu. Podlahu vlastně můžete využít jako takovou jako patro, že? Nebo jako střechu prostě částečně, protože my tady můžeme pak udělat tohle z toho. Tahle hra je taky vlastně na vás útočej, takže vy se musíte nějakým způsobem i bránit. A jak se jako v Rewardu na vás dělají nájezdy různý, ještě úplně nevíme, jak to tady probíhá, ale já můžu udělat třeba tohle z toho. No, tady můžu udělat takovou jako obranou zítku, polozítku, teoreticky by z toho mohlo jít jako střílet možná. Nemám stromy mimochodem, to musí tady pokácet, jenže oni určitě nemají zadano cut plants, což je myslím, že tady to máte popsané, co to dělá chopping trees. Takže oni jdou teďka kácet stromy. Dobrý. Oni na to nemají takovou prioritu, aby to dělali sami od sebe, když je to potřeba, ale mají na to takovou prioritu, že když bude potřeba, tak to udělají. Takže bum bum bum. Myslím, že máme jídla jako dost. Bylo by dobrý, kdyby tahle hra do budoucna jako přinášela věci, které třeba Reworld ještě nemá. Mimochodem ty efekty jsou tady super, jako grafika je fajn, jede to plynule. Optimalizace paráda, žádný problém nemám, žádný problém nebyl. Takže to můžu jenom jako pochválit v tomhle ohledu. Počkej, jak to uděláme teďka? Je těžko navazovat tady. Takhle. Hoši, stavte. A tohle bude taková jako obraná pozice, jo. Vy můžete, oni jak na nás budou útočit, protože my máme, já mám dva osadníky, kteří bojují zblízka, dva, kteří střílejí, mají luky. Takže tady můžeme nasadit ty borce s lukama a oni tady budou strážit. Spojí se to nějak, nebo se to nespojí? Nespojí se to nějak. Hele, ono to jde napojit i na tu zeď, jako. Tyjo, to je zajímavý. Oh, wow. Jako takhle nahoru to jde. To je možná lepší. Co je rozhodně jako velká změna oproti New Worldu, je ta prostě člověk musí trošku jako jinak přemýšlet. Ta mentalita musí být jiná při tom hraní a stavění, protože vyloženě máte navíc jednu dimenzi máte navíc, že jo. Můžete využívat vertikalitu té mapy. Tak, mi to tady psalo, že jsou kolonisti nebo osadníci, že jsou nečinní, že nemají co činit, že nic nedělají, což my teďka upřímně, jo, ono to je tady, tohle je, tady jsou dva, kteří nic nedělají, to je Ushimisako a Inferno. Ushimisako, když se podíváme na jeho skilly, tak je velký intelektuál a těžař. No já bych ho mohl, protože výzkum je tady fakt něco úplně jiného než v Rimworldu. Výzkum je, tím se ta hra hodně odlišuje a na to se podíváme. Vyzkoumáme, tady vyzkoumám třeba 10 tohohle z toho. Tak, výzkum. Research, zde. Tohle z toho, proč to udělali tak malý okýnko, nechápu. Proč to neudělali přes celou obrazovku třeba. Jo, tady prostě máte malý okýnko, který musíte posouvat, to je zvláštní, ale budíš. A nemůžete ho ani roztáhnout, škoda, ale OK, je to přeběžný přístup.
Výzkum je takovýhle, na první pohled relativně stejný jako RimWorld. RimWorld, tam je ten výzkum jednoduchý. Tady, jakmile něco odemknete, jako civilizace. Kliknete, bum, jako vyzkoumám, že jo, a tohle se mi odemkne. Bum, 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 odemknu to, bum. Tohle bych měl, všechno tohle, to bych měl v RimWorldu už odemknutý. No, tady nemám. Proč nemám? No, protože ten výzkum něco stojí. Když bych chtěl vyzkoumat tailoring, tak tailoring, jednak tohle mi to všechno odemkne, tady máme uvedený, zimní oblečení, to bych potřeboval asi udělat. Tak tailoring vyžaduje na odemknutí ta technologie 20 těchto z těch věcí. A to jsou chronicle, to jsou kroniky. Vy tady máte tři suroviny pro výzkum. Kronika, učebnice a téze. A tyhle z ty suroviny vy v podstatě jako kraftíte, vyrábíte. To znamená, my máme tady výzkumný stůl a my můžeme zatím vyrábět jenom kroniky, pak další postupem času budeme moct vyrábět i ty učebnice a ty téze. A vy si zase nastavíte, kolik jich chcete a oni to vyrábějí. Oni to vyrábějí tak nějak jako z ničeho, to je jenom prostě, že samozřejmě jako vymýšlej věci. A jakmile máte dostatečné množství, tady máte, kolik jich máte dostupných a kolik jich máte už aplikovaných. Já mám 30 kronik už aplikovaných. A ty kroniky máte fyzicky přítomný. Ty jsou fyzicky ve skladu uskladněný. K tomu se ještě dostaneme. A jakmile budu mít 20 kronik, tak ty technologie, které stojí 20 kronik a méně, tak se mi najednou tak zezelenají, nebo prostě odemknou a já je můžu v podstatě vyzkoumat. Nebo doslova odemknout. A pak je mám. Problém ovšem je, že všechny ty asi kroniky, které jsou alokované, přiřazené k nějakému tomu techu, k nějaký té technologii, jsou uskladněné zde ve vašem skladu. To je tohle 100. 25 a 5 je, a 10 už, OK, 35. Pokud vám je někdo zničí, tak přijdete o ten tech. Teda, jestli jsem to pochopil dobře, mám takový pocit, že jo. Každopádně zajímavá mechanika. Proto by bylo dobrý asi třeba vykopat nějaký super duper extra sklep, někde třeba tady v naší výzkumní místnosti. A tam uskladnit do toho sklepa tyhle ty kroniky a další věci. Aby nebyly v normálním skladu, kde se mi tady někdo přes jedny dveře může probourat a čau. Takže jo, to je další věc, pak je tedy náboženství, k tomu se ještě dostaneme, k tomu jsem se ani já sám ještě nedostal, takže to bude dál. Proč ty dveře jsou otevřený? Nevím. Někdo je nechal otevřený a jsou otevřený, když mají být zavřený. Tady ještě jsem chtěl jednu věc, jo, jsou tady okna, máme okna, okna můžeme otevírat, zavírat. Přes okna se dá střílet, ale je to takový velmi omezený. My jsme to zkoušeli na streamu, když na nás útočili tam přes to střílet, ale nemělo to zrovna úplně nějak extrémně valný efekt, jsem zjistil. Takže nedá se to dělat jako v RimWorldu, že postavíte takhle jednoho kolonistu sem, druhýho sem. Musíte vyloženě postavit kolonistu jednoho k tomu oknu. To pak bude fungovat líp. No a tady máme naši střechu, která bude sloužit jako... My to tam nepostavili? No to nejde, nebo? Ha? To nejde z nějakého důvodu. Jako, já možná vím, ale proč to nepíše? Proč to nic nepíše? OK, možná zkusíme postavit ten rám. No ten rám, ten trám, tak. A uvidíme, jestli to pomůže takhle. Teoreticky by bylo možná lepší tady, ale uvidíme, no. Aha, achievement, trám, výborně. Aha. OK, najednou to jde. Ne, tady to nejde. Ne, tam to nejde. Proč to nejde u stěny? A najednou to jde takhle. OK, zajímavé.
To zbouralo tu střechu, ale že jo? Zbouralo, dobrý. OK, cool. Aha! Tak, máme naši střešní obranu, sklad. Tady můžou být střelci, takhle když naverbujeme infera. Tak může jít sem. A může tady, kdyby byl teda ten střelec, tak teoreticky možná bude moc snad střílet. Odsaď. Ale není střelec, tak uvidíme. Dobrá, helejte si, to by tady stačilo asi takhle na úvod. Já nevím, jak moc úplně do základu tu hru budu vysvětlovat, jak moc tahle série bude jako tutoriálovém stylu, ve smyslu jako, no a abyste postavili tohle, musíte kliknout na tohle a abyste tady, jo, jako, no, ve spoustě věcech asi ano. Ale možná jenom v těch věcech, ve kterých se ta hra liší od Rimworldu. Nevím, jak moc tu hru budu vysvětlovat v momentě, kdy jsou ty prvky a ty věci stejné jako v Rimworldu. Rozhodně jako neváhejte přijít na stream a zeptat se tam, protože tam nemám problém to vysvětlovat a říkat a ukazovat. To jako o tom žádná. Na videu ten prostor je omezen a asi bude potřeba spíš tak nějak hrát a dělat věci. Zatím teda ta osada je taková malá, já to hraju hodně Rimworldově a tady si to musí hrát trošku jinak. V Rimworldu máte prostě jeden takový, já většinou stavím takový jedna budova dohromady, ale tady prostě budete stavit baráček, třeba věž strážní, jo, baráček, velký barák, stodola a tak dále. Takže tady to je trošku jiný. Musím tu mentalitu toho hraní trošku přizpůsobit téhle hře. Ale jinak v mnoha ohledech ta hra prostě je stejná jako Rimworld, takže v tom to bude na jednu stranu dobrý, na druhou stranu doufám, že se pokusí co nejvíce v mnoha ohledech odlišit od Rimworldu. My pak můžeme stavit různý, tady si můžete vybrat typy zdí, tohle to je. Jo, oni mají roh extra, jo, počkej, oni mají tady extra roh, víte to, jsem si na to zapomněl, to zrušte. A nebo můžu tam rovnou postavit ten roh? Tady, bum. Nemůžu. Je zajímavé, že to jde napojit na tu stěnu, jako to musím pak vyzkoušet. Pasti jsou tady, můžete stavit pasti. A jo, zatím tak nějak všechno. Příští video bude až po streamu. Stream bude v sobotu od 18, tak pokud vás hra zaujala, neváhejte, přijďte se podívat na twitch.tv/doktorz. Podtržítko a odkaz je přímo pod videem, takže tam na to stačí kliknout. Další video bude potom někdy, já nevím, jestli v neděli, v pondělí, spíš v úterý, možná tak nějak. A nebo možná dřív, kdo ví, já teď nemám, teď nebude čas asi, takže uvidíme. Nic neslibuju, radši nic neslibuju. Každopádně Going Medieval, pokud máte rádi simulátory kolonií, manažerský simulátory, kdy ovládáte své panáčky a snažíte se, aby přežili a stavíte si a bojujete a tak dále, tak rozhodně je to hra pro vás. Pokud vás nezaujal Rimworld, třeba vás zaujme tohle, protože ač je to podobný, tak je to trošku jiný, takže to může být takový váš vstupní můstek, takový první krok do světa třeba Rimworldu, když ne úplně, ale částečně, aspoň přeneseně. A je to hra v předběžném přístupu, pokud vás tyhle předběžné přístupy nebaví, tak neváhejte počkat, uvidíte, co mají naplánováno, protože v menu tam byla ta mapa těch pečů a myslím, že chystají velké věci asi v tomhle a ta hra bude populární, takže nejspíš budou mít velkou podporu lidí, tak by mohli k mnoha věcem nakonec se skutečně dostat, na rozdíl od mnohých jiných titulů, který se tvářejí, že někdy budou dokončeny a nikdy nebudou v podstatě. No dobrá, to je všechno, já na to nebudu zbytečně prodlužovat. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, kolik máme jídla. Máme jídla dost. Díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte prosím like nebo napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.